OK, ta Hot 16 Challenge je nominál do Čabeze a jdem na to. Jo. Já. Kundy sedí doma, já si bolím venku. Já mám svou brigádu, natíram lavičku. Mám svou bandu, kurva, dáváme si péra. Neříkám, sedím doma, to je jasná páka. Stávám v 5 ráno, já to kurva nedám. Na tu školu ti pěkně, slušně mrdám. Dívám se na anime, já jsem prostě virgin. Nepiju v tou době vodkaní pičo gin. Musím říct, že mě tohle celkem baví. Mě žádná holka nepozdraví, matikář na mě znova a zas křičí. Nechápu nic, mám to prostě v píči. Roušku v obchodu vážně nosit nechci. Korona je sračka, umřou jen duchoci.